Čau, tady Fejbek, vítám vás u mě doma. Tak, tohle je můj pokoj, tohle ten pokoj už jste mohli vidět na některých z předchozích videí. Ve zkratce jedná se vlastně o takový obyčejný studentský pokoj, ale jsem s ním hodně spokojený. Každopádně už delší dobu si říkám, že bych tady s tímhle pokojem chtěl něco udělat. A nemyslím přímo jako přestavbu, protože naposledy jsme tady přestavovali minulý rok, jo, a od té doby jsem takhle spokojený, jak to mám. Ale co bych spíš chtěl udělat dneska, je to, že udělám tady tohle z toho obyčejného pokoje chytrý pokoj. Myslím tady tak, že tady tohle ten pokoj bych vybavil hubem neboli serverem a potom chytrýma zařízeníma, které budou mezi sebou komunikovat a zároveň budou odesílat data do toho serveru. A já to pak budu moct s tím dělat různé věci a programovat. Mezi tady těch chytrá zařízení budou hlavně displeje, moduly a potom ještě nějaký další věci, které dokoupíme v průběhu roku. Dále bych tady pak měl rýbe LED pásky, které budu ovládat přes telefon a taky právě přes ty moduly, které tady budou. No a dneska je 16. ledna a zrovna tam dneska mám kluky kameramany, takže se naskytla úplně parádní chvíle tohle z toho zrealizovat a mít to ještě k tomu zdokumentovaný. Jo, takže ve zkratce, dneska z tohle z toho pokoje uděláme chytrou domácnost. No a nejdřív tady potřeba uklidit. Co se týče komponentů, který budeme používat, tak jako hub jsem zvolil Raspberry Pi, což je takový malý počítač, který nám právě bude ovládat různý moduly a senzory. Mám tady samozřejmě k němu síťový kabel, takže bude připojený tady v mém pokoji do sítě. A potom flešku, kde vlastně napáruji zařízení. Jako tohle zařízení jsem zvolil BigClown Hardware Kity, tohle už jsou jedny z těch starších, každopádně tohle jsou nejnovější, které se dají dostat, ty za chvilku hned rozbalím. A tady těhle s těm power modulům, které nám vlastně budou ovládat ty LED pásky, potřebuji nějaký napájení, takže mám tady klasický do zásuvky kabely. A napájení tady tohle z toho malého počítače, tak mám tady ještě tenhle ten speciální kabel. Dále pak, jak jsem říkal, LED pásky. Tohle je, no to vlastně ani nedá říkat LED pásek, je to takový prostě srdíčko, který má tady takhle příponu právě na ten power modu, takže ten tam taky zapojím. Pak tady mám 5-metrový plně programovatelný LED pásek, který je ještě zavolený, takže taky ho rozbalím. Mám tady ještě jeden LED pásek, tady tenhle pásek už tady mám trošku delší dobu a momentálně ho nevyužívám, takže ho taky tomu připravím. A poslední věc, která tady je, tak tady mám ještě HDMI kabel, protože ten malý počítač Raspberry Pi připojíme přes HDMI na televizi, takže bude vidět, co se bude dít na televizi. Jsme ready zapojit Raspberry Pi. Jak nikdy. Možná to potřeba asi posunout celý ty žinky. Jo. Dobrý. Posuní se, nevím, jaký jsem. No já nevím, jednou beer and drifty. Je, ale ona je tam jenom jedna zástrčka. Kam kam jdeme routy? Celý poslední den jsem pracoval na dashboardu, který je vlastně na televizi, aby to všechno fungovalo, aby tam chodily data a myslel jsem, že to nestihnu. Každopádně dneska jsem všechno dokončil, tím pádem mám hotovo a je tady čas, abych vám představil můj pokoj 2.0. Jdeme na to. Tak co, Ronny, líbí se ti tady ten pokoj? Jo.
Je to pěkný. Tak jo, takže tohle je můj novej vylepšený pokoj. Všechno, co jsem použil, už jste mohli vidět v průběhu videa. Ale pokud vás to zajímalo, tak bude všechno vypsané v popisku videa. A určitě mi napište do komentářů, co další bych tady měl přidat, protože se tady plánuju přidat pár dalších věcí. Tak pokud máte nějaký tipy, tak to určitě napište. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Pokud ano, určitě zanechte like a odběr. A já se budu těšit zase někdy příště. Čau.